Okay, you've had your fun. Come with us. Nazdar lidi, mé jméno je Aki a vítám vás u dalšího dílu ze hry Riddick, The Escape from the Butcher Bay. Tak. 5 bucks and I'll suggest a new fighter. You win the show, you're 20 bucks richer. O, výborně. Next is Basim. You'll find him in the courtyard. V minulém díle jsme totiž dokázali sejmout Abbotta, nevím jestli je mrtvej nebo ne, ale v každém případě dostal pěkně do držky. Myslím si, že je to něco jako boss fight, takže určitě se na ně koukněte, není to nic zajímavého, ale je to prostě boss fight, pěkná ukázka po něm, stojí to za to se podívat. A navíc jsme v minulém díle se dostali tady do, to není podzemí, do dolů. Feedward, tam nechceme ještě, chceme sem. Dostali jsme se sem do dolů a začíná tady naše nové dobrodružství. A co to je? Pojď sem. Pojď sem. Já to můžu sníst. Ne, já to můžu sebrat. Dobrý, pojď sem. To se bude určitě hodit. Pojď sem. Listen, Cricket's got the best sheaves you can buy. To jsem nechtěl se s tebou promluvit. Chtěl jsem toho mola. Like I said, talk to Cricket if you want to buy a sheave. Kde je další mol? Někde tady byl, já to vím, já ho viděl. Hodnej. Tak, teďko máme 4, jo? Dobrý, tamhle k těm strážím nepůjdeme, ty vypadají nebezpečně. Ty jsi Cricket. Custom made bloody sharp shiv. Cuts through a belly like a soft boiled egg. Víš co, může se to hodit. Here, take care, man. Arsif, take the cash and hide it in the usual place. Díky, kámo. Usual place, jo? Se kouknem, kam to schováváš. Tak, teďko máme kudlu, která nám nejspíš hodně pomůže v těch dalších soubojích, pokud ji teda budeme moc vytáhnout. Tak, mě si nevšímej. No, buď hodnej. Fajn, tak za ním potom zajdem. Uvidíme, co nám řekne. A, mol, mám ho. Tady je další. Pojď sem. Haha. Tamhle. Mám. No tak. Buď hodnej, pojď dolů. No tak. Překážíš. Yes, mámo. Už žádnej tady není? No, to je škoda. Co mi řekneš? Leave me alone. No, tak jo, no, dobře, řekl jsi to. Co ty jsi zač? So you wanna fight me? That's good, cause I can use the prize money. See you in the ring, punk. Yeah, výborně. Další soboj. Show me some proof that all the blue skins are gone and I'll give you a reward. Jo, vedlejší úkol, berem. Další penízky nebo krabička, určitě, hodí se. Já tě vidím, já si tě chtím. Yes, mamo! Hey man, you wanna buy a few smokes? I can sell you a pack of smokes. Or maybe you need some info, huh? I'm your man. Víš co, zatím ne. A děkuji za štědrou nabídku. Tak, podíváme se tady dál.
Já bych teda nejdříve šel bojovat s tím týpkem. Co vy na to? Odbojujem si své. To je nějaký divný. Tak, tudy. Nejdříve zkusíme porazit. Zkusíme použít ten nůž, chychychy. A pak budeme pokračovat v našem prozkoumávání dolů. Centurion. You win, you get 20 UDs. Oh, get into the dobře. Ring, a newcomer Riddick is going to fight Basim, a bad boy with 5 wins in the last 6 months. You know the rules. Hmm. It's dying time. A pojď. Hej, jak to? Aha, jsem rychlejší, věď skudlo. No. Ještě chceš, ještě chceš? Hej, to není fér. No tak já nechci přijít o životy. Oh. Yes, nepřišel jsem o ani jeden život. O, seru na ně. Jeeeee, yeah, nová krabička. Jak já to mám tu kudlu. A peníze, výborně. Výborně. A neztratili jsme ani jeden život, tak to je úplně skvělý. Tak, další načítání? Tady je furt samý načítání, sakra. Pamatujete si, co se stalo v minulém díle? Jak jsem koupil dvakrát jednu tu samou krabičku a v podstatě se nic nestalo. Jakoby už jsem měl tu krabičku získanou, jo? Ale měl jsem ji odemknutou, ale ty peníze už jsem nemusel dál jakoby utrácet. Že jsem tu krabičku už měl jakoby hotovou. Takže hey, Riddick, mám jeden nápad. If not, I can give you information for free. Koupit krabičku cigaret. Tryskový vrtovník, díky. There's a big mining area underneath us, right? It's off limits to everyone. But Jack of Valence is down there, so I hear. Section D is an entrance, if you want to take a look. And if you want something other than smokes, say hello to Monster in the diner. Monster is connected. And he is cute. There's a big mining area. Hele, já si chci koupit ty další cigára. It's to everyone, but Jack of Valence is down there, so I hear. Section D is an entrance, if you want to take a look. And if you want something other than smokes, say hello to Monster in the diner. Monster is connected. Ty máš určitě další cigára. He is cute. Jo, asi jako ty, viď? There's a big mining Ňam, tady jich je. Pojď sem. Kde? Tamhle. Mám tě. Yes. Vás tady je kluci. Pojď sem. Yes. Ještě nějaký tamhle soudu. Dva, ještě dva. Pamatujte si, že jsou tady ještě dva. Pojď sem. Buď hodnej. Díky. Ještě jeden tady byl. Pojď. I've never seen you before. You wanna make an impression? S tebou jsem mluvit nechtěl, ale dobře. There are two PP members in section A of the courtyard. Those bastards stole the red tube that I really need. Find out where they stashed it and bring it to me. I'll pay you. No, proč ne? I'll check it out. Další vedlejší úkol, hodí se každá koruna. You're Riddick, yeah? Jojo. Heard you pulled off some stunts in the circle. Say, you got a mining job? No. Need one. Impossible, unless you get assigned by the warden. Reason I ask is because I want to know if Jack of Valence is still around. Stejně se po ně musíme podívat.
If Valance is there, I'll find him. Uf, to nebude problém. Tady je takových vedlejších úkolů, který se dají dělat hey, v pohodě. Wanna try your luck with the dice? Oh, no fucking way. Ne, na tohle kliku fakt nemám. Co ty? Hey man, how about you help me collect some debts and I'll lend you money. I heard you're a pretty good fighter. Oh, proč ne? Binks, one of the K3 guys in the diner. But you can't do him with muscles. Tak čemu těžu mu bojovat? Drop it in Binks' food. But don't kill him. I'll make sure he knows I'm the sender of that message. No, výborně. Co tady dál? Sekce D. Další mol. Pojďem, kluku, pojďem. Pojďem. Já si tě chytím. Já si tě najdu. Ne, nelítej pryč. Pojď dolů. Pojďem. Tady žádný není? Není, jenom ty. Pojď, kamaráde. Buď hodnej. Vidíš, že to jde. Ty jenom letíš výš, ty šmejde. Ne! Kurva. Co ty? Yes! Co ty? Hey, homie. You wanna trade drugs? Alright. Do me a favor. Ale proč ne? Pomůžeme. Listen, just get my injector back from the PPPs. I need to get my injector back, man, before we can talk about anything. Vidíte ho vzadu tamhle? Tady, tady, tady. Já ho viděl. Někde tady vítal. Tamhle, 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 tamhle. Mám tě! Jo, takže potřebujeme něčím stříkačku. Co vy, kluci? What, you wanna front me? I am Sorenos. You wanna see the PPPs? Check the A section. Všichni tady kece o těch PPP. The mines. Co může říct? Tell me everything you know. You really wanna go down there? Like Jack of Valence? Jo, proč ne? There's a door beside the work pass checkpoint. It's got a lock. The only ones that have a key are the guards, the high-ranking ones. If you can manage a one-on-one with an officer, you might be able to steal his keycard. And this Jack of Valence. He a problem? Problem? Nah. He's goddamn king in the mines. Live on what they find in the rock. Everybody pays in percentage. Ah, zajímavý. Fajn, takže... Kam teďkon dojde, ne? Nejspíš. Počkat, co ty? Ne, ty ne. S tobou mluvit nechci. Tady je to celý do kolečka takové udělaný. Trošku mě to mate. Kde je ten týpek, jak prodává ty cigáry? Já bych se od něj chtěl ještě koupit nějaký. Se určitě budou hodit. Tak, tady seš. Ne, to nejseš ty. To nejseš ty. Tamhle, Feedward, jde ona. Tak, se koukneme, co tady pro nás máme. Další sekce. No tak, načítej. A přece zvládneš. Tyhle ty kamerky mě fakt štvou. Ty vypadají tak hrozně nebezpečně. Wow. Cuelas, Barasa. Jo, to vypadá nejvíc jako šéf tady. The Serenos blessings don't come free. Get it? We got a list from a guard. With the names of some snitches, but some asshole grabbed it. I want to know who, and I want that list. If I find anything, I'll let you know. To nebude tak těžký najít nějaký seznam. O čem to mluvíš? A kdo to vlastně mluví? This is for killing Harmon. Tak. Co ty jsi za... Oh, jed, děkuji ti velice. Kámo, co jsi to zkoušel, tyjo? Stop following me. I got important stuff to do. Tě nesleduju. A počkat, to je ten týpek, kterým jsme dali peníze, on jde teďko někam uložit.
Vidíte to, co já? Životy navíc. That's where they take you if they don't want witnesses. No surveillance there, man. Nothing. No surveillance. Co ty, Asife? No, přesně ty. Čeká, tady se kouknem. Otravit Binksovo jídlo. No, to stejně tady máme vedlejší úkol, tak co? Step away, okay? I've done my rounds in the ring. Já, tamhle je ten Asif. Dada, tady se schovám. Wow. Vypadá to, že tam něco schovávají. Výborně, tak na to se potom podíváme. Diner's closed, but life could be worse. What's on your mind? Hele, co prodáváš? Not much today. I got a Ventu, a club and a shiv. All custom made. Klíč k ventilaci, to se bude hodit. Use it well. Díky. I only have a shiv and a club. Jo, ten klíč se bude určitě taky hodit. I'll take the club. Here it is. Děkuji ti. Can't help you, buddy. Wanna try? Talk to Monster. Oh. Yes. Dostali jsme snad všechno, co potřebujeme. Hey, get lost. Step away, okay? God. I've done my rounds in the ring. You don't want to fuss with me. I'm gonna give nurses damn money. Výborně. You want some free advice, buddy? If you're carrying something, stay away from the gods and the gods. Ah, no tak. Takže musíme jít prostě kam. What's up, man? Ty jsi ten Asif. Ty jsi nějaký divný týpek. A já mám spoustu hotových vedlejších úkolů. Tak, zpátky do recreation area. No tak, já nevím, co jsme všechno teď dokončili. Budeme se muset jít tam podívat. Tak, nejdříve to teda odezdáme všechno sem. Někdo po nás chtěl nějakou trubku vrátit. There's a big mining area. Ah, ne. It's off limits to everyone. Leave me alone, Jack. Ne. I want all of them dead. Section D is an entrance. Ne, to taky ne. Takže pokračujeme dál. You just made my day. Ah, výborně. Here, take this. Oh, výborně, další krabička. Hey, man. I really need to know if Jack about. Jo, ty jsi ten Jagger, ty seš ty kostky. Ty chceš, co? Ah, výborně. Díky. Kryovězen, wow. Výborně, takže máme u něj půjčku, co ty? Ne, s tebou se povídat nechci. Nice. Here's a little thank you from me to you. But I do really need a moth, man. Can you help me out? Please, I'll trade with you. A výborně. Oh, další krabička. Teda já mám krabiček teďkon. Ah, baby, that's a fine specimen. Já věděl, že se ty molové budou hodit. Check it out. This is what I got for you. 3 gramy fetu. Za krabičku zvláštních cigaret, proč ne? Smokes out of moth. Hand him over. Sure. Puff some rock, Joker. Jdete do interiéru. Zase bazilika, tyjo, za ty moly. Check it out. Další moly. Fajn, takže u něj můžeme utrácet ty moly. No, to se bude hodit. A nic jiného u toho nepotřebuju. Hey, you want anything? Ale no. Už nic, už jsme všechno řekl, myslím. Co ty, Kruza? Ale foj. Tak, teďkon teda vyvoláme další rvačku. Teda pokud se nemýlím samozřejmě, bychom měli teďkon vyvolat další rvačku. Jak jsou na tom mise? Já jsem vůbec nekoukám. Balíček, tady mise. Dole potřebuješ si to u strážních podělat.
To není špatný nápad bojovat v tom ringu, aspoň si něco vyděláme. Všichni bluzkyni zemře, fajn. Ano. No. Fajn. Takže veškerý vedlejší úkoly teďkon vlastně splnit nemůžeme, protože jsou v těch dolech. Akorát můžeme teďkon bojovat. To nezní tak zle. Chceme si přece vydělat pořádný balík, ne? Takže tudy věž číslo 17. No. To se furt načítá, to je pěkně otravný. Ale i tak si myslím, že na to, že ta hra z roku 2004 je prostě skvělá. Ne, s tebou si nechci povídat. Tamhle s Centurionem. 5 bucks and I'll suggest a new fighter. Bring me the tak next one. I got a K3 bastard for you to fight next. He's called Sawt. Jídelná, ach jo, to musím zase chodit tam zpátky, tam zpátky, tam zpátky. Kámo, tady to strašte. Prsty, vidím své prsty. Mám to strašně pěkně nervuje, vůbec nevím, proč tam je. Možná potom ani netoužím to vědět. Tak, tady jídelná. Zase prsty. Jibo, a ta kamerka, to mě tak štve. Já nevím, je to kamerka nebo stříona, nebo v oboje? Protože v minulém vězení na nás stříjovi, že jo, tyhle ty věci. A nevím, jak oni můžou vůbec vidět. Tak, tudy. Tady je ta mrtvola. Sotu vám musím někde najít. Tamhle je ten tlusťoch. To si pamatuju. Yeah, all right. You got yourself a fight. I'll see you in the ring. Yay, super, teď zase zpátky. Ach jo, co vlastně máme za zbraně? Ano, máme tu, no dobrý, tu palici, to můžeme rozmátit držku. A taky, že ji asi nejspíš použiju. Recreation area. Jej, já jsem si vůbec nepodíval, kolik máme těch molů. Myslíte, že jich máme více jak 10? To asi těžko, protože za stolik jsme jich nesebrali a těch 10 jsme dali tomu týpkovi. Kolik jich máme? 6? To není zas tak málo, abych řekl pravdu. Tak, půjdeme zmlátit Sawtootha. No tak. No rules. Fakt super. Tak, so, you got your challenge. You win, you get 20 UDs. Mm. Get into the ring, Mr. To není tak špatný. Today, folks, we're in luck. On má kudlu. Riddick is up against Sawtooth and his 16 kills in the circle. Fight! Oh, to tě bude mrzet. Hej, hej, hej. Jej, ten byl jednoduchý. Díky. O, další krabička. Vidíte, vyplatí se bojovat. Tu jak tam držím tu. Ten kovový ký. A výborně, tak máš pro mě ještě nějaký souboj? And I'll suggest a new fighter. You win the show, you're 20 bucks richer. No, to zní dobře. Bring me the next one. The competition's getting thin now, Riddick. Only Kusa is left. And I doubt you're gonna be able to take him. Ale prosím tě. But if you wanna try, he's in the courtyard. Kusa? To nebude problém. Teda aspoň doufám. Já nevím, ani jsem nekontroloval, kolik máme vlastně peněz. A to jsou balíčky. 125 peněz, no tak to je krása. To je krása, za to se dá pořídit spousta cigár. Tak, pokračujem. Kuza, ty ne, ty jsi ten týpek, co tady prodává to, co nemá. Co ty jsi zač? Nejseš Jamaluddin, Uzdín.
There's a big mining area underneath us. It's off limits to everyone. Wilkins, Gulak. Gulak? Bam, Fox for HUDs. To bude asi jako, že Bam čuká pro prachy. Co seš? Tutank, Flores, tamhle bude Kuza. Čau Kuza. You wanna fight me, huh? I'm gonna crack your fucking skull. Now go back to Centurion. I'll see you in the ring. No, to víš jo. Fajn. Zajímavý, že všichni, že vo všech těch Centurion říká jako pátá výhra prostě v řadě a to, a přitom se furt jakoby stávají víc a víc neporazitelný ty lidi. Zatím jsem bojoval se třema, který zatím ještě neprohráli tenhle týden. A jak teda, když bojovali proti sobě, někdo musel vyhrát, někdo musel prohrát, ne přece? To nedává moc smysl. Ale ten design týho hry je fakt pěkný. Já to jsem trošku odbočil. Jdeme zmlátit posledního týpka. No vlastně, předposledního. Jo. Pak je tam ten Bam, kterýho musíme zmlátit, aby jsme se dostali k Abbottovi. Zase. Ach jo. Ten Abbott si prostě nedá pokoj. So, you got your challenge. You win, you get 20 UDs. Jenom. Get into the ring, Mr. Riddick. Mělo by se to zvyšovat, Centurione. Today we have a fight to remember. The unstoppable Riddick against Kusa, the meat grinder. In a fight to the death. Wow, je rychlej. Hej, jsi rychlej, šmejda. Já bych nerad přišel o nějaký život třeba takhle. Jej, to bylo přímo do hrdky. So you've killed all the best fighters in this joint, Mr. Riddick. Now there's only one remaining, and that's Bam. And he's one dangerous proposition. Oh yeah. Tak, už zbývá nám poslední z bojovní. Já nevím, jestli chci, proti němu chci jít se čtyřma životama teda. Jestli to za to stojí. Hey man, how's it going? Got a med station back here. Oh! I'll let you use it if you pay me. Oh. Hey, proč ne? Máme peněz dost. A ta stanice se fakt hodí. Sice je to jenom jeden život, ale co? Proti tomu nejsilnějšímu týpkovi se bude určitě hodit. Tak kámo. Poslední zápas. He'll fight. Problem for me is that you might win. And Hoxie ain't gonna like that. Ale no tak. Your problem isn't the Hox. It's me. Yes. You are a problem. Hoxie will probably send Abbott down for you. That is if you win. I mean. Abbott and me. We have unfinished business. So what's the deal, Riddick? You gonna fight or not? It's 5 UDs. Jo, proč ne? Tak, pojď, Beme. Mám na tebe jenom chvilku, ty šmejde. All right. I bet this is what you've all been expecting, huh? Riddick versus Bam. Need I say more? You all know the rules. Fight till death! No, ty nebudeš těžký, ty nemáš žádný obušek, nic. No tak. Ale to mlátíš pěkně tvrdě teda. Fajn. Hej. Au. Tak už. Yes, je po něm. Fuuu.
Jo, aha, on měl boxera u sebe, proto má to tak tvrdě. Oh shit. Tohle se mi nelíbí. Talk to me. Bam's dead. Riddick killed him in the ring. You're not still mad about before, are you? Well, let's see. Am I still mad about before? No. In fact, I'm feeling much better. You're a hard ass, Riddick, but we're about to soften you up. You don't know what you're fucking with. That is right, Riddick. They don't know. But you are going to show them. There is a fury within you, Riddick. Set it free. Tak, než se vrhnu na Ebota, bohužel budu to tady muset ukončit, náš čas už pomalu vypršel a já se s váma tudíž uvidím u dalšího videa. Děkuji vám za veškerou podporu, za veškeré sdílení, cením si každého odběru, děkuji za každý komentář, který si mohu přečíst, děkuji za každý like, kterým podporujete mou tvorbu a já se teda s váma uvidím u dalšího videa. Nazdar!